se fuga pure la scuola perché le chiede oh, il camione! Kouzlo a řeknu teď, udělali úplně všichni, jo. To znamená i rodiče, prarodiče, pochopitelně děti. Už nás budete taky foukat, jo. To kouzlo, ano, už jsem prozradil foukání, takže můžete zároveň zvládnete natáčet a foukat. Ukažte. A do toho natáčíte? Jo, výborně. Takže jde to, prosím vás, sesynchronizujte ty věci. Můžete natáčet, fotit a do toho foukat. Jo, pánové, taky. Ano, budete foukat, foukněte. Pořádně. Jo, takhle vy máte. Dobře, skvěle. No, kdo může prostě foukat, tak bude foukat. Takže až řeknu teď, ano, uvidíme, jestli nám to bude fungovat. Takže 3, 2, 1. A foukáme, foukáme, foukáme. Foukáme. Aha. Ani jednou, ani se nám to nepohnulo ani o milimetr. To znamená, že prostě foukneme ještě jednou. Z plna hrdla, jo. Nasajeme plnou kapacitu plic a pošleme směr vánoční kamion, ano. Všichni doufám ví, kde ten vánoční kamion je, takže 3, 2, 1, teď. A foukáme, ale pořádně. Foukáme, Aha, a už ví, proč se nám to nebylo dobrý večer, nebo vlastně podvečer. Jak se jmenujete, prosím? Vy jste nám, Lucie, nefoukala. Foukala jste? Ale vy jste asi foukali do toho telefonu zezadu, ne? Jo. Tak možná ten telefon trošičku do boku. Ještě jednou všichni, včetně tady paní Lucie. 3, 2, 1, teď! A foukáme! Foukáme! Ano, vypadá to, že nám to bude fungovat! Pochopitelně foukáme celou dobu, že výborně za to spočne kouzlovám. Ale když má to zlovo, ty víš, že nám to. Protože jsme spojili síly, silnější, když se jednotí ten dav, koukli jsme všichni naraz a pak nám to funguje.
Takže ještě jednou vás tady vítám ze Santova pokojíčku. Jsme velice rádi, že jste se tady sešli v takovém počtu. Teď dávejte dobrý pozor. V podstatě nejdůležitější informace pro nás vánoční stýky a pro vás, abychom předešli nějakým takovým sardinkám a podobně tlačenicím. Těmito schůdky se budete dostávat nahoru. Tady. On nám ten... A vidíte, jak se nám vánoční skříci srovnali? Ahoj Santo! Ahoj děti! Děti, pozdravte Santu, zamávejte mu! Teda Santo, ty jsi populární a seš charakter. Podívej se, jak se nám srovnali kořady ti vánoční skříci. Santo, je tady opravdu hodně dětí, které se s tebou chtějí setkat. Nebudu tě zdržovat, jenom se zeptám, jaká byla cesta? Cesta byla dlouhá. A než tě tady pustím do tvého úřednického křesla, prozradíš, co jsme dětem přivezli? Přivezl jsem spoustu radosti, písní a zábavy. To je úžasné. Já tě prosím, posaď se do svého křesla. Na takové různé rozhovory budeme mít ještě času potom. Ano, až nám ty děti, až se nám ty prvotní davy tady rozpílí. Takže skvělé, může nám to začít fungovat. Skřítku, představ se tady dětem. Ahoj, já jsem Skřítek Zuza. Skřítek Zuza. Skřítek Zuza má takové bystré očko. Ta vás bude fotografovat. Dávejte dobrý pozor. Tyto skříci na schodech